Teď už se trochu bude vidět, možná na ty vody. Sam já nech to. Tleskni. Laničko. Já prostě nevím, proč teď brečí. Počkej, já jsem měl víc. Mám to víc přehnat? Já prostě nevím, proč teď brečím. Nevím. To je teplý. Já prostě nevím, proč teď brečím. Nevím to prostě. Já prostě nevím, proč teď brečím. No, jak to nevím, no, prostě brečím.